Babička má největší sbírku kostýmů na světě. Urania uvádí... To by šlo. Kouzelníků v plášť. Co se to s tebou děje? Víte, co dělat? Naše poslední šance! Můžu? Můžeš. Vyletěli netopíři a byla tam spousta křiku. A všechno bylo velmi chaotické. Pan Semprini? On je kočka? Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Zablácený Max. Mě ten déšť nebaví, Julčo. Mě taky ne. Takhle už prší celou věčnost. Ahoj, Vespolek. Tak, jsme tu. Bořku, kdy přestane pršet? Prší teprve jeden den, Rolande. Ale být zavření na dvorku, to není moc velká zábava. Nemohli bychom si jít pohrát ven. Ale to není dobrý nápad, Julčo. Hrozně byste se umazali, stejně jako Béďa s Maxem. Já se hrozně rád zamažu. Takže až přestane pršet, tak vás oba pěkně umiju. Jasně, Bořku. Povídal, že nás umije? Doufám, že to budeme mít brzo hotové. Jsem už hrozně promáčený. Parchapek deště ti neublíží, Lůďo. Tak jak to vypadá, Týno? Moc dobře ne, pane Okurko. Okapové žlaby jsou poničené a v okapové rouře je prasklina. Tu budu muset taky opravit. Dobře, Týno. Ale zdá se, že už brzo přestane pršet. Tak tedy, kdo se jde umýt první? Já půjdu, Bořku. Jdeme na to, Béďo. Já se nechci mít, Rolande. Zbožňuju být maximálně špinavý. Jasně, proto se taky jmenuješ Max, viď? Jo, přesně tak. A teď vezmeme hadici a všechny mydlinky opláchneme. Dobře, Bořku. Pozor, Bořku, stojíš si na hadici. Nefunguje to. Ojej, no tohle. Poslouchej, Hugo, můžeš vylézt ven? Už přestalo pršet. Díky, Václave, nesnáším být mokrý. A já se radši vydám na zpátek. Co je? Co to? Co se mi to stalo? Nemůžu se pohnout. Ale no tak, Vášo, co to vyvádíš? Uvízl se v blátě. To není možné, jsi přece traktor. Ty nemůžeš uvíznout. Zaber pořádně. To nepomáhá, Hugo. Sežeň pomoc. Tak vydrž, Václave, půjdu najít pana Okurku. Bezva, Lůďo. Teď mi můžeš podat ty nové okapy. Pomalu, Lůďo. Jde ti to dobře? Ne, ne, nemůžu se dívat. Už je to dobré. Mám je. Tak, hotovo. Teď si na řadě ty, Maxi. Jdi ty. Ale já nejsem špinavý, no tak dobře. Můžu teď jít já, Bořku? Dobrý pokus, Maxi. Přece se nebojíš trochy vody, že ne? Ne, jasně, že ne. Počkej, Maxi. Tady Bořek Šikula.
O, pane Okurko, naléhavý případ? Samozřejmě, že můžeme. Chudák Václav. Co se děje? Jde o Václava, uvízl v bahně a nemůže ven. Žádné strachy, Božku, já ho vytáhnu. Neřekl bych, Béďo, tvoje kola tam můžou uvíznout taky. Já to udělám. To je od vás moc hezké, ale tohle je práce pro Maxe. Jeho pásová kola jsou na to přímo sestrojena. Je, to mám štěstí, nemusím se zatím mít. Božku, prosím, můžu taky pomáhat. Tak dobře, Julčo, můžeš tam dovést vlečné lano. Jubí, konečně můžu jet ven a hrát si. Honem, jdeme na to. Máme naléhavý případ. To nemá cenu. Už se odsud nikdy nedostanu. Neměj strach, Václave. Pomoc je na cestě. Ahoj, Václave. Za chvíli tě vytáhneme. Dobře, Božku. Poslyš, Václave. Tohle ti teď uvážu kolem nápravy. Aha. A potom uvážu druhý konec k Maxovi a on tě vytáhne ven. Jsem Max záchranář! Tak, dokážeš ho vytáhnout? Jasně, že dokážu! Výborně, Hurá! Maxi, paráda! Jsi jednička! Děkuji, Maxi. Není zač, Václave, byla to hračka. Odvedl jsi skvělou práci, Maxi. A teď honem, Václave, dovezeme tě domů. Nedal by si skleničku mého jablečného džusu, Božku? To je nápad, pane Okurko. Alespoň se podívám, jak Týna pokročila s tím okapem. Tak jedem! Podívej se na sebe, Maxi. Jsi opravdu hrozně špinavý. Jsem špinavý, Max! Pst, Julčo! Co se děje, Julčo? Krásně to čvachtá! Vzhůru do boje! Opla! Už máte hotovo? No snad. Zatím na schle, Božku. Ahoj, Týno. Jak ti to jde? Už to skoro mám. Ah, prima. Tak se vám podařilo Václava vytáhnout. Ano, Max byl skvělý. Že mám pravdu, Maxi. Ale ne. Kam se poděli? Určitě něco vyvádějí. Radši se po nich podívám. Uvidíme se později, Božku. Odvedla jste skvělou práci, Týno. Vyměnila jsem okapy i okapovou rouru, takže až bude příště pršet, všechna voda odteče pryč. Do něj! Ty se máš, Julčo. Kdybych byl malý jako ty, válel bych se v bahně tak dlouho, dokud bych nebyl ten nejzablácenější Max. To myslíš jako takhle? Julčo, Maxi, co to provádíte? Promiň, Božku. Víš, Božku, jenom jsme tady s Hugem po sobě házeli koulema z bláta. Radši vás zavezu na dvůr k panu Okurkovi. Myslím, že tam na vás čeká překvapení. Překvapení? Miluju překvapení. Ty taky, Hugo. Já? Opravdu? Hugo vždy k službám, Božku. Božku, řekni nám, co to je, prosím. Jo, jo, mám rád překvapení. Doufám, že to je něco prýmovýho. Tak zavřete oči. Připraveni? Připraveni. To lechtá. Co je to, Julčo? Zní to docela zábavně. Taky to je zábava. Nemůžu se dočkat. Žádné pokukování, Maxi. Ne, je umývání. Bohužel ano. To není zábavné, vůbec ne. Přestaň tak vyvádět, Maxi. Je to jen pár kapek vody. Hned přijdeš na řadu, Hugo. Cože? To ne. Ne, to ne. Au.
Auaj, svůj nos. Má tu někdo čerstvou petržel? Na pořadu spolupracovali David Prachař, Marcela Kyselová, Tomáš Racek, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Otmar Francouzský, Marek Valenta, Barbora Šepková, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2003.